Pokud jste fanoušci Warhammer, tak potom skočíte raz dva. Na Steamu je zdarma po omezenou dobu hra Warhammer Vermintide 2. Tvůrci oslavují 7leté výročí svého prvního dílu Vermintide. Kooperativní hra z pohledu první osoby, kde se vrací pětice hrdinů. Pokud si hru přidáte do své knihovny do 7. listopadu do 7. do večera, hra vám zůstane na pořád. A jak by řekl Horst, to ale není vše. Od 8. listopadu si můžete přidat do knihovny zdarma i DLC k této hře. A to Trail of Treachery.